Ahoj, tady je Reční Ševa, vás vítám u Sketche, což je věžba z automatické kresby a podíváme se na to, co tady vlastně dnes vyplyne pro vás. Takže já se naladím na své odběratele, na náhodné chodce, kteří klikli na toto video, ani nevědí jak. No a mrkneme na to. Je tady informace o tom, že vás hodně zajímá někdo jiný. Někdo, koho jste si postavili do role partnera, ale není doslova do písmene partnerem. Vy byste byli rádi, aby tam byl jako taková kotva ve vašem životě. A vlastně jste ho do té polohy zafixovali. A teď je otázka, co on s tím? Co on s tím má vlastně dělat? Že si ho vlastně představujete v té pozici, v té roli. Jako kdyby vy jste ho tam chtěli mít, zafixovali ho tam a drželi ho v kleštích. A on vlastně s tím nic neudělá, je to nějaká vaše představa. Vlastně ta představa s ním nemá až tak moc společného. Ale vy si tím něco řešíte. Jednak, že máte nějaké své malé tajemství. Může to být, že vlastně jenom po někom pokukujete přes pracovní stůl třeba. Jo? A toho, koho máte zrovna naproti sobě, jste si do té pozice tak jako dali, že vám to dělá dobře. Možná si jenom rozvíjíte nějakou fantazii. A tak si tak přebíháte mezi tou fantazií a tím tajemstvím, ale ono to něco způsobuje. A ten druhý na to může zareagovat. A samozřejmě, protože toto je obecný výklad, nebudeme se zaobírat tím, jestli zareaguje nebo nezareaguje. A to už je hodně individuální, že? Ale cítím tady v té energii potom takovou destrukci. A zase, ta destrukce se netýká toho člověka, ale spíš toho vašeho vztahu, nevztahu. Protože jestli má moc nad něčím, tak má moc nad tím destruovat to, co jste si zatím vybudovali, opečovali a třeba vystavěli jako ne... jako oficiální cestou vlastně. Může tady být oficiální partner, skutečná rodina, skutečný partner, milenec. Ale toto má prazvláštní jako sílu, která vám vlastně podráží nohy. Je to trošičku podobné tomu, když se, já nevím, ku příkladu na někoho strašně rozlobíte a sešlete na něj mdloby. Jo, v duchu. Ale protože ten člověk s tím nemá nic společného, tak nepřijímá tu energii a ten vztek se vám vlastně vrací zpátky a obrací se proti vám. A toto je něco podobného. Vaše představa, fantazie, kterou si tady budujete, se pak obrací proti vám, protože ve vás zesiluje pocit, že něco s vaším životem není v pořádku, že v něm nejste úplně šťastní, že to není váš život, který chcete žít. Rozumíte mi, jak to myslím? A
No a je vidět, že to není první zkušenost. Že něco podobného jste už zažili. Že to vlastně pořád opakujete dokola. Je to takové, jako kdyby pokušení, kterým se necháváte napříč časem prostě pokoušet. Jednou splní úlohu tady ten muž na rohu stolu, druhou úlohu splní třeba muž z jiné práce, nebo pošťák, nebo... A doplňte si sami. Možná proto se vás to drží, že jednou nebo dvakrát se vám něco podařilo v té oblasti. Trošku mi teď to přijde jako svádivé a koketní. Jo? Možná se vám podařilo někoho svést. A je jedno, jestli jste to pak odmítli nebo ne. Ale protože se to povedlo, tak vlastně pořád tuhle energii vytváříte. A zdá se, že tím něco nahrazujete. Vy se tím chráníte. Vy si toho člověka vlastně berete jako takovýho rukojmího. A držíte ho před sebou, aby vás něco nezranilo. A to, co vás nemá zranit, je nějaký nezájem partnera, rodiny, kamarádů nebo něčeho. Takže vy vlastně toho člověka pak skutečně použijete jenom jako rukojmího. Ale protože to nemá nic společného ani s tím člověkem, ani s tou rodinou, ani s partnerem, ale jenom s vaším strachem ze zranění, z odmítnutí, tak se to pak čistě celé karmicky obrátí proti vám. Pokud to jako budete podporovat, jo? Pokud to budete, není to myšlení, že to je zákonitě takhle, ale vlastně čím déle v tom takhle budete setrvávat, tím se to bude víc a víc přihušťovat. A chodí mi tady karmicky něco jako zdravotně. Že to půjde pak přes fyzické tělo. Že nahoře nemají nějakým způsobem zájem a vás jako umravňovat vychodí. Podíváme se, když tady mluvíme o karmě, jenom do rychlého vledu pomocí grožďanského mystéria. Vychází nám tady nový začátek. Vy vlastně toužíte po novém začátku, nevědomně, takže oni vám to umožní. Jo? A přesto fyzické tělo to může být skrz nějaké odpoutání. Já si tady vezmu skript a podívám se do skript. Na ten vhled. Dojde ke karmickému vyčištění. Takže bude nutno sestoupit z oblasti snu do reality, abyste získali pevnou půdu pod nohama. Budete muset řešit finance, budete... Jako kdyby se tím něco měnilo ve vaší životní struktuře. O tom víc si povíme třeba zítra v chytrém věžci, kde je tenhle ten problém nastíněný. Tak se budu těšit. Mějte se krásně. Pa, pa.